Vítáme vás tady na kanálu Inovace republiky, kde se věnujeme mimo jiné taky českému průmyslu, energetice, ekonomice, vědě a vůbec zajímavým příběhům. Já jsem moc rád, že v druhé části rozhovoru pokračujeme v povídání s panem doktorem inženýrem Petrem Hrdličkou. Dobrý den ještě jednou. Dobrý den. My jsme v první části rozhovoru se dotkli té historie Škodovky, ano. Vašeho osobního příběhu, vlastně příběhu vaší rodiny, protože ano, váš tatínek vlastně pomáhal budovat Škodovku. Ano. Nicméně jsme skončili u té Škody Favorit, kde vy jste to dostal jako státní zakázku. Ano. Jak to celé probíhalo? Vy jste popisoval, že dát dohromady a testovat jednotlivé součástky, ale jak jste to dotáhli do konce, takovýhle projekt v krátkém čase? No jo, tak se to všecko nakonec podařilo. Nakonec jsme toho Favorita jako udělali a my jsme ho potom vystavovali v Brně, že jo? Ale jako tenkrát jako motokovr proti tomu, víceméně já jsem byl taky proti tomu, ale jako strana a vláda potřebovala mít nějaký úspěch, takže to PR, potřebovala vystavit. To známe. Jo, ale no jo, to je furt stejný. A jako řekl bych tenkrát, jako je ten problém, že když vystavíte na autosalonu auto a ono ještě nikde jinde nebylo, tak o tom všichni píšou, čili máte tu reklamu zadarmo. Mm-hmm. A když to vystavíte v Brně, tak potom to odvezete na autosalon do Ženevy a tam už jako nic, protože už to není novinka. Takže jako my jsme chtěli, aby to byla novinka na nějakým renovovaným autosalonu. No a oni to jako, že to... Takže to byla taková... Tam je taková ta historie, že jo, tenkrát, že jako Štrougal říkal, že to budu předvádět. Jak jsem to jako předváděl, měl jsem to předvádět i Husákovi a Štrougal mi říkal, on už neví, která bije, mi říkal Štrougal o Husákovi. Takže Husák už skutečně nevěděl, která bije. Sedl si vedle mě do auta, ale už jako to jako nevnímal. A to byl jaký rok, kdy jste to představovali v Brně? No, ježišmarja, 87 myslím. Já, to jsem to typnul jako 87. No, myslím, že 87, no a... Takže 87 bych řekl, že to bylo. No a nic, a jako, no jenom, že jako řeknu takhle, já jsem se snažil prostě trošku, jako jak bych to řekl, když vyvinete nějaký auto, tak vlastně už jako je starý a vy musíte vyvíjet furt dál, to no, dopředu, nový. A v tom byla, řeknu, velká síla třeba speciálně německého průmyslu, který vždycky jako tomu vývoji dával zelenou. No a tak jako my jsme hnedka už jako se domluvili s tím Bertonem na modernizaci karoserie. Já jsem chtěl prostě vyvinout už nejenom toho Favorita samotného, já jsem chtěl, protože pro ty dealery, a i pro ten export, to jedno auto bylo strašně málo. My jsme potřebovali mít trošku větší pestrost. Takže jsem chtěl teda prosadit to kupé v těch Kvasinách. A to se mi nepodařilo, protože jako vedení Boleslavské fabriky jako nebylo proto, aby jsme ty byli spokojeni, že mají Favorita a už nechtěli dělat nic. Zase to je, takže takhle to krátko je. Krátkozrakost. No, takže jsem bojoval za to, aby jsme udělali to kupé, tak to nešlo, tak jsem vymyslel pick-upa. Takže aspoň v těch Kvasinách udělali toho pick-upa, aby jsme měli, tak jsme měli Favorita a pick-upa. A teď jsem chtěl zkoušet to kombika. To zas nějak nešlo, nikdo to nechtěl. Takže jsem se domluvil s policajtama, že jako by oni chtěli auto, aby tam mohli mít vysílačku a mohli tam mít psa, tak vlastně policajti se za to přimluvili. To vždycky musel obejít nějak jako přes jako, a dali nám to jako za úkol, aby jsme vyvinuli to kombika, takže my jsme vyvinuli toho kombika, to mi potom vyčítali prostě hnedka v té revoluci 89, že to bylo policajtský auto, pendrek auto, a prostě to je všecko se jako každý dobrý skutek musí být potrestaný. No, ale takhle jsme odhomologovali,
odjezdili všecko, odzkoušeli toho kombika, takže ten kombik, když přišel Volkswagen, tak ho vzal do výroby, že ho hnedka. Takže jsme chtěli mít jako nějakou větší pestrost. Měli jsme vyvinutý úžasný motor, nějaký geniální konstruktor František Zelenka, František Kozelek vyvinul motor, říkali jsme mu 790, měli jsme ho se střikováním, všecko, prostě krásný motor, ohádce 14 stovku, 16 stovku, úžasné věci, takže to se všecko jako zahodilo. Přišel ten rok 89 a teď se mluvilo o tom, že jako by měl být nějaký nový ředitel v té Škodovce, teďka někdo řekl mý jméno a tím jako mě podepsal ortel smrti, protože jako tehdejší ředitel, dědek, ten jako když se to dozvěděl, tak se snažil mě jako odstranit. Takže jsme se dohodli a já jsem z té Škodovky odešel. V roce 89 po 7 letech, jako 7 let jsme u vás sloužil a nic jste mi nedali, takže jsem vlastně přesně po 7 letech odešel ze Škodovky, protože jako hlasovalo se o mě dvakrát, jsem to vyhrál to hlasování, tam opakovali to ve třetím hlasování. Bylo proto, aby jsem byl odvolaný, tak jsem byl odvolaný. To je politik. No, a takže dobře, no ale já jsem dostal celou řadu nabídek, jako do Švýcarska, do Rakouska, do Německa. No tak jsem šel do toho Německa, no a tam jsem dostal násobek mýho platu tady zdejšího, že jo. No, takže jsem šel vlastně do toho Německá. Do VW nebo? Ne, to bylo Fahrzeug Export, se to jmenovalo ta firma. Byla ve Weidenu. No a patřila těm Helbigům. No a jako tam jsem pracoval vlastně, pak jsem dostal, vlastně pracoval pro Mercedesa. Vybudoval jsem servisní síť Mercedesa v Bělorusku a servisní síť Volkswagen a Audi ve velký Moskvě, no a takovýhle věcím, tak tyhle jsem se já zabýval a byl jsem vlastně jako, byl jsem v tomhle tom. No a tam jsem potom skončil a když jsem skončil tady, tak jsem nastoupil do firmy mého bratra, která se zabývala exportem ozubených kol do Spojených států, což byl velice zajímavý obchod do té doby, dokavať se ocel dělala v Československu a byla poměrně dobrá a levná. My jsme měli úžasný ocely, o kterých se nikomu nesnilo. Jako Poldovka třeba a to všecko, to byly firmy prostě ne, jako úplně světově, jako bych řekl špičkový, včetně třeba rychlořezný ocelí a tak dále. Já jsem měl možnost to ve Švýcarsku porovnat s americkýma, s francouzskýma, s německýma, všecko nic, Poldy maximum speciál 55, naprosto špičkový materiály. No ale tak to bylo, tak dokavať ty materiály byly a dokavať byl silnej jako dolar, tak jako se vyplatilo vyvážet do ty Ameriky. No. No a to se tak jako dělalo, no a potom to jako taky skončilo. No a tak já jsem se začal potom, mě zase to bylo taková zajímavost, já jsem byl jako můj šéfredaktor časopisu Automobil, byl můj přítel a ten měl 60. a pozval mě na ty 60. a na těch 60. byl doktor Weber, což byl tehdy technický ředitel Škodovky od Volkswagena. A ten doktor Weber mě řekl, jestli bych jako nešel dělat do Škodovky. Tak já dostal jsem za úkol vyvinout Felicie Fan
jako jestli víte, jo. A tu Felicie Fan jako celý tenhle ten projekt jsem jako měl na starosti. Takže jste se přeci jenom vrátil do Škodovky? Takže jsem se vrátil do Škodovky, ale už jsem byl chytrej. Jako už jsem se nenechal zaměstnat ve Škodovce, ale udělal jsem to tak, že jsem byl furt zaměstnaný v tom, u toho, v té firmě toho mýho bratra, GB Trade. A už jste to dodávali jako služby. A oni mě platili, jo? No, takže mě platili, takže jsem dělal tu Felicii Fan. A nevím, kde to mám. A tohle to jsem jako dělal, ale zase až do té doby, než ten pan doktor Weber odešel. Ale tím, že jsem dělal tu Felicii Fan, tak jsem se dostal k laminátům, protože jako jednak se dělali se na to, na ty pick-upy, se dělala nástavba laminátová a tenhle ten Felicii Fan, tam taky bylo všecko z laminátu, nárazník a tak dále, všecko, celý ty nástavby byly z laminátu a to jsem všecko organizoval, tu výrobu a tím jsem se dostal k těm laminátům. No, a takže jsem jako začal dělat pro ty lamináty, no a pak jsem jako dělal pro firmy různý, holandský a tak dále, který potřebovali ty lamináty, tak jsem to tady scháněl. No a pak jako jsem nastoupil k firmě OMB v Králíkách, kde jsem se staral vlastně o ten odbyt prostě jako do Rakouska, do Německa, do Holandska. Všechny ty firmy jsem sehnal a ty nadávali tu výrobu a já jsem to organizoval. A takhle jsem v té firmě byl jako dalších nějakých 8 let, takže jsem pracoval až do mých 84 let. Jsem byl zaměstnaný. Jste ale... úžasný člověk, úžasný příběh. No. Ale přeci jenom se nabízí ta otázka, když máte srovnání, díky tatínkovi vlastně jste byl součástí toho příběhu vzniku Škodovky. Pak jste byl a podílel jste se, jak jsme tady přiblížili, favorita. A následně rok 89, jak vidíte, potom ten přerod Škoda Autina vlastně zapojen do velkého koncernu. Já takhle, já osobně jsem byl veliký příznivec toho, aby ten Volkswagen tu Škodovku převzal. Udělal jsem pro to hodně. A byl jsem přesvědčený o tom teda, že když už jako přišlo k té revoluci, takže Škodovka nemůže jako samotná přežít s těma 150 tisíci autama, který vyráběla. A že teda musí se s někým spojit. A že to spojení s tím Volkswagenem, že bude jako nejlepší. A musím říct, že nějakých 25 let, co ten Volkswagen tady byl, se mi to osvědčilo. Že ten Volkswagen skutečně tady přivedl tu Škodovku k velikému rozkvětu. Což dneska teda potom ten Green Deal to všecko zabije. Aha, no to, vy jste to několikrát zmínili v té první části. Já jsem četl Green Deal a když si člověk přečte ty základní teze, ochrana přírody, klimat a tak to nelze nesouhlasit. To, ideje jsou dobré, ale na druhou stranu to je ať už sociální propasti, ať už průmyslový. Jaký je váš názor? K ničemu to nepřispěje, protože ty emise se nijak nezmění. Navíc myslím si, že to je všecko takový jako mylný názor trošku, protože jsou dvě takové věci, které tomu protiřečejí. Jedna věc je, že na Zemi se pravidelně střídají teplý a ledový období. A je prostě teda můj příbuzný doktor Valníček, úžasný člověk, bývalý šéf celého výzkumu z kosmického a tak dále, tak ten napsal tu knihu, kde píše o tom, že chorvatský vědec Milunković zjistil, že to střídání těch období teplejch a zimej, chladnejch je způsobenou pohybem země kolem slunce. A ještě pohyb tomu, to, jak se ta osa ty země naklání a tak dále.
A teď se to byla jako teorie a on to z těchto jako vypočítal. A ta teorie se potvrdila tím, že se udělal někde v Arktidě hluboký vrt a těma řezama se zjistilo, že skutečně ty období byly takový. Podívejte, Grónsko se jmenuje Grónland, což byla jako zelená země. A to byla v té době, byla, když byly vikingové, tak byla teplá. A pak přišlo chladný období. A teďka prostě zase přišlo teda v období trošku teplý a říká, a je to spočítané, že asi za 2000 let přijde doba ledová. A takže to je, má větší význam než nějaký takový to vypouštění jenom těch emisí, co oni říkají. Speciálně ještě v tom Green Dealu, když ty i pitomci prostě jsou proti jádrovým elektrárnám, jo, a tak jako proč jak ta energie tu lidstvo potřebuje a si ty jaderný elektrárny nevypouštějí žádný emise, tak jako proč jsou proti ním, ne? Když je to jediná vlastně záchrana, jako že by ta energie se vyráběla takovýmhle způsobem. Zatím to lidstvo nic lepšího nemá. A jak vidíte, když to stáhnu čistě k tomu průmyslu a automotiv, co si myslíte, když byste se podívali? Dojde k úplnému zničení prostě, protože jako, podívejte, všechny baterie se dovážejí z Číny. Tak proč ty Číňani, jako když my jako řekneme, že nebudeme vyrábět žádný auta se spalovacím motorem, budeme vyrábět jenom elektromobily, tak jako furt říkáme, že nechceme být závislí na Rusku, a tady se úplně celý průmysl vydává Číně. No, to je pravda. I fotovoltaický panely, k tomu jsme tady dělali separátní. Všecko je čínský. Všechno, každé naše oblečení. A proč by prostě, když ty Číňani sem budou dodávat ty baterie, tak proč by sem nedodávali celý auta? Tož taky budou dělat a tady to všecko zavřou. Tady bude nezaměstnanost prostě, auta se tady žádný dělat nebudou, poděkujeme teda Evropské unii. Tak myslíte tady, nebo myslíte Evropu, Německo třeba, že no to všecko, ohrozí potřeba? Oni to všude jako zakážou, takže budou jenom elektromobily a elektromobily se všecko dovážejí z baterie s Čínama, anebo budou baterie dodávat Číňani, anebo budou dodávat celý auto, proč by dodávali jenom baterie? Já se možná, a to je unikátní možnost, že se můžu zeptat vás, mně se léta líbí ten příběh pana Josefa Sousedíka, to vynálezce za první republiky, když se stal jeden z prvních hybridních elektromobilů a jezdil tím do práce. Až teprve nedávno se ten příběh oprášil a nedávno o něm vyšla knížka s dokumentací. Ale proč se ptám, já jsem kdysi zaslechl, že i Škodovka měla vlastně prototyp elektrického favoritu, nebo Škodovka je s těma alternativníma pohonama? Ještě jsem chtěl říct jednu věc, jako prostě z hlediska toho oteplení. A to se vůbec nikde neříká. A to je to množství populace. A to je základní. Jako jestli se ty lidi budou takhle rozmnožovat, tak je ta planeta nemůže uživit. Protože to jsou takové, já nevím, Nigérie, 90 milionů obyvatel a tohle to všecko. Jako, no dobře, ale tak jako všichni teda potom, každý člověk prostě vlastně vydejchá tolik emisí, jako auto za 10 000 kilometrů, prostě to jako... No a teď se to svádí na kravičky třeba, to je takový no jo, no dobře, trend. Ale zase ty kravičky musí být tolik, aby uživili zase ty miliardy těch lidí, čili jsou jako z hlediska oteplení země koule, prostě jsou, se jenom mluví furt jenom o těch autech, což je naprosto marginální a ničemu to nepomůže, akorát, že to zničí ten průmysl. Čili můj názor je, že to je těma Číňanama nějak podplacený, že dostávají ty parlamenty, jsou nějak jako zainteresovaný na tom, aby dělali takovýhle rozhodnutí, které jdou vlastně ty Číně vstříc. Já děkuju moc, že tohle říkáte, protože my tady několik rozhovorů jsme udělali ze synology a bavíme se o tom kontextu dnešní Evropy, České republiky ve vztahu s Čínou. Dokonce aktuální zpráva BIS hovoří o tom, že jsme moc fokusovaný, zaměřený na ten konflikt mezi Ukrajinou a Ruskem, ale zároveň, že jsou tady další hrozby a je tam dotknuto vlastně i Amerika, Čína, ekonomické vztahy.
hovoříme o tom s panem generálem Jiřím Šedivým. Ale děkuju moc, že jste to zvednul, je to velice důležitý. Nicméně, ne, že bych se tomu vyhýbal, protože to je moc důležité, o čem hovoříte, ale jak jsme na tom s alternativními pohony za celý vývoj vlastně ve Škodovce? Protože já, elektromobilita je stará 100 let. Ale, ta Evropská unie zakazuje. Já vím. Evropská unie zakázala dokonce, že se nesmí použít ani to uměle vyrobené palivo, což by prostě bylo taky geniální řešení, protože když se vyrobí to palivo, vlastně se to CO2 se sebere z toho ovzduší a vyrobí se to palivo a pak zase se spálí, tak vlastně je to nejvíce ekologický, co dá. Je to neutrální z hlediska klimatu. Ne, tak to taky zakázali. Zakázali veškeré hybridní pohony, musí být jenom čistá elektrika a ta je z Číny. No, ale to jako, já to jako vlastně ani bych neměl říkat, protože to... Ale chápu, že to je šílený tohle vůbec sledovat, co se děje. Já tomu nerozumím. Škodovka vyvíjela někdy alternativní pohon, kromě spalovacího? Já nevím. Ale na co by to dělali, když to zakážou? Ne, ale historicky, třeba v 90. letech. Proč, když to je nesmysl, jako... Podívejte, Čína vyrábí spalovací motory a v současné době nejvíc patentů na nové vývoje spalovacích motorů je z Číny. Čili Čína vyvíjí ty spalovací motory dál. Elektromobilitu komplet. Ještě si kupují kusy Afriky, aby tam to lítium mělo, takže kolonizují Afriku. No jo, jinak mají obsazený vlastně těžbu kobaltu, těžbu niklu, všechny tyhle ty materiály. Jo, čili prostě jako, nevím, a teď to všechno směruje ke zničení toho evropského průmyslu. No, jako jak se na to mám koukat, no. Co si myslíte, kdybychom našli... Tady ta Škodovka je jako mýho srdce, že jo, já jsem se snažil všecko, aby pro tu Škodovku všecko dělat, ne? No a teďka jako se mám koukat na to, jak to zavřou, nebo ti Číňani to tady ovládnou, nebo jak to bude. Kdybychom vykřesali kapku naděje a měli bychom se tak jako zasnít, že by to bylo jinak. Jo, že by, co by nejvíc podle vás pomohlo českému průmyslu? Jo, a teď odhlídněme od všech těch jako nejistot a těch obav, co jsou, ale co si myslíte, že by pomohlo českému průmyslu? Já bych řekl, že hlavně by pomohlo prostě, kdyby ty lidi, kteří o tom rozhodují, uvažovali normálně selským rozumem a ne ideologicky. Dneska ta ideologie prostě je neuvěřitelný, že jo, protože i veškeré to rozhodování o těch sankcích a o tom všem, to je všecko ideologický. Jako ty povolenky emisní, to taky všecko, to jsou všecko nesmyslí. Nápad dobrý a úplně zkažený, že jo? No, taky je tady jeden rozhovor, který se tomu věnujeme, protože se stali předmětem spekulací jenom. Uměle vyvolaný drahý energie, prostě neuvěřitelný. Jako chápu, že by to bylo třeba o 20% dražší nebo něco, no ale pětkrát dražší nebo já nevím co. Když to slyším prostě, že třeba tady ta sklárna, že oni řeknou, že ta elektrika bude stát pětkrát tolik, prostě to je nad mý chápání. Tak to někdo může připustit, že vůbec takovýhle věci se dějou. Teď to je všecko umělý. To nemá jako nic společného s nějakým normálním myšlením. A jako když drahý energie budou, tak je to konec jako ty civilizace. Ta civilizace je založená na energiích, takže můžeme mít buď energii jádrovou, to jako zakážem, nebo jako nebudeme mít ani plyn, ani ropu, ani uhlí, tak já nevím. A ještě budeme vozit parníkama za oceánskýma loďma plyn z Ameriky předražený, anebo frakování, kterýmu se tady tak s oblibou věnujeme, protože to je absolutně devastující jako pro planetu. Elektromobily, když to tak pozorujete, tak jako, já nevím, z ty produkce, třeba i ty Škodovky,
Ty elektromobily dělají asi 10%. Přitom se to vyváží do Norska, já nevím kde všude, ale asi tak 10% snad jako. Tady v Čechách vůbec ne, v Čechách je to, já nevím, drtivý. No. No a teďka jako, ale ty elektromobily stojí prostě milion minimálně. No a to si normální lidi nemůžou koupit. A teďka je to všecko dokonce způsobený, že celý tenhle ten rozvoj po ty revoluci 89 spěl k tomu, že ty lidi dojíždějí do ty práce prostě, že jo, protože musí se nějak dřív, do každé vesnice jezdil autobus, teďka už nejezdí, že jo, tak každý musí mít to vlastní auto. No tak jako třeba můj kamarád měl kombika Furmana, toho rozbil, tak šel do bazaru a v bazaru koupil auto Fabii nějakou kombika za 50 tisíc, no. No a je s tím nadšený a spokojený. No a to jsou asi tak ty lidi, co ty lidi si můžou dovolit. Teďka jim zdražili benzín, že jo. Teď řeknou, že kup si auto za milion. No, no tak jako, no, ale ty, když jako to bude, tak jako ty Číňani ho dodají za 300 tisíc. To samý, protože to jako, oni ty baterie nám tady prodají draho a jsou v svým autě. A jak ten obrat? Já vím, že vás trošku tlačím do toho, ale kdybychom se měli zasnít, vy jste říkal víc používat selský rozum, ale jak teďka vůbec teda ubránit český průmysl a zachobřet? Vidíme, že jedno náměstí protestuje proti druhému, spousta ve veřejnoprávních médiích, víceméně, bohužel je mi to až smutný a trapný tady říct, ale je, jako moc alternativních názorů tam nezaznívá. Jako, co dělat jinak, aby jsme ubránili průmysl? A mimo jiné, my třeba 15. teďka budeme natáčet 15.11., kdy se má zničit letiště Líně pro to, rozšíření fabriky. To říkám, to je taky blbost, já nevím proč, a... jako... Když se má postavit nějaká fabrika, proč se musí zničit letiště? To teďka budeme jako, a ti postavěj, ale do prdele, pardon, ale jako, proč jako musím zničit letiště? No to jsme udělali několikrát, pak ve finále na těch letištích nic není, anebo... Ale no to je jedno, ale teď je to skvělá investice. Já jako řeknu, ono to není jednoduchý. Já když jsem hledal prostě jako, tak jsem chtěl pro tu Škodovku postavit zkušební poligon. No. No, tak do toho roku 89 se nám podařilo postavit aspoň jednu dráhu tadyhle blízko Boleslavy. Ale to hledání, aby jsme našli v České republice místo, které je nivelačně rovný, jako není to do vejšky jako nahoru dolů, ale rovný, to nebylo vůbec jednoduchý. A jako místo na líst pro letiště vůbec není jednoduchý. A zničit letiště kvůli fabrice, když ty fabriku těm nabízeli, že by to mohli postavit někde u toho Prunéřova, nebo tam někde, tam je taky nějaká plocha. Jako ať mi neříkají, že je jediná plocha, kde je to letiště. Čili to je přímo, já řeknu, zločin. Zničit letiště jenom kvůli tomu, že to jako nemůžu postavit nikde jinde. Tak mi neříkaj, že v Česku by se nenašlo místo nějaký jiný, že to musí být, aby se zlikvidovalo letiště. No. K tomuhle jsme dělali s panem Václavem Vaškem rozhovor detailní za Český svaz letectví. Tak děkuju moc, že se taky k tomuhle i vyjadřujete. A možná poslední otázka, která se mi objevuje několikrát v hlavě, ale když jsme tady listovali tím úžasným příběhem práci vaší rodiny, jo. Protože i váš syn a vnuk pokračuje tom, jo. Co jste vy a tatínek začali, to je možná na samostatný příběh a samostatné jo. Video. Moc děkuju za všechno, veškerý povídání. Tak poslední otázka. Ano. A to je, že vlastně se mi stále objevovalo v hlavě, když jsme listovali těmi knihami a pomyslně vaším příběhem,
že vlastně lidi, kteří něco dělají ze srdcem, mají nějaký tak je pronásleduje nějaký režim. Za první republiky, pak tady ty fotky vlastně s nástupem nacismu, pak vlastně znárodňování, pak tvrdý 50. léta, kdy jste nebyl doporučený. Nacházet si cestičky za 80, před 89. Nacházet cestičky po 89. Jak vy na to koukáte, že vlastně do té tvořivosti, do té vědy, do toho průmyslu neustále vstupují tyhle ty vlivy? Malinko už jste o tom mluvil, o těch ideologů. Já bych řekl, že to je tím, že nevím jako čím to je, ale ta vláda jako těch věcí veřejných se dostává do rukou naprosto nevzdělaných lidí, kteří vůbec nemají jako vůbec páru o práci. To jsou takový blablabla, to jako to, co umějí jako dobře mluvit, jo, říkám ty politologové a takovýhle, tak ty jako to v tomu vládnou. A ty vůbec nevědějí, jako co vlastně způsobujou. Takže to je ta, jako říkám, to lidstvo, prostě lidsky, jako já to řeknu, jako doba Karla IV., když přišel ten osvícený, tak to někam vedlo. No a pak přišel blbec, no a nikam to nevede. No a to je takhle. Takže to je teďka taková ta smůla, prostě, že se to dostává do rukou, nevím, jestli to je způsobený právě těma všelijakýma médiema, a jako, nevím, jako, jestli to je jako všelijaký ty sociální sítě a já nevím, co všecko. Taky čínský. Že lidi zblbnou, prostě, no, nevím. Ale prostě fakt je, že jako ty rozhodnutí, jako jak jsme o tom mluvili, třeba jako ten Green Deal, jsou naprosto nedomyšlený, nepochopitelný, zničující a jako a nikdo proti tomu nic jako nechápu. Váš syn i vnuk pokračuje ve vaší rodinné tradici, tak v čem vidíte naději pro svět, pro náš stát, ale pro svět, že jo? Protože dneska je to všechno tak propojené. Já nevím, já jsem v tomhletom teda teďka prostě bych řekl velký pesimista, protože jako opravdu teď to vidíte s těma energiema, to je všecko umělé, udělané, to prostě jako ta energie se vyrábí v těch Dukovanech za stejný peníze prostě a najednou se prodává těm lidem za 9x, nebo co prostě to, tomu, můžete tomu rozumět? Spekulace, já tomu prostě vůbec nerozumím, já si myslím, že ta doba je prostě úplně šílená v tomhletom. Jako furt samý sankce vymýšlený, jako říkají, že jako ten plyn a tohle to pak jako vyhoděj do povětří, ten Nord Stream 2, nebo já nevím, co všecko je to, já nevím, jako prostě, jako proč jako nemáme mít levný plyn, prostě třeba nerozumím tomu všecko, nezlobte se, to je všecko už nad mý chápání, tak jako, no tak. Pane doktore, děkuju moc za váš čas, děkuju za vaši neskutečnou práci pro náš národ a pro automobilový průmysl, přinesl jste mnohé. Tak doufám. Vy, vaše rodina. Ano, dobře. Díky moc. Děkuju. A díky moc za povídání, díky moc za rozhovor. Děkuju. A díky taky vám všem, co jste s námi tady na kanálu Inovace republiky. My budeme dál jezdit po regionech, budeme dál sledovat naše společné příběhy, vaše příběhy. Budeme dál informovat a budeme dál hledat společné cesty, jak ven z takové vize z krize. Takže už brzo tady na kanále Inovace republiky další rozhovory. Budeme rádi za jakékoliv sdílení těchto myšlenek, inspirace a taky případně za finanční participaci pro další natáčení dalších rozhovorů. Díky moc ještě jednou. Děkuju. Tak jo, naschledanou.